Můžu jenom chvíličko, nějakých pár otázek jenom taky. Já dělám takový průzkum, mám tady kameru, tak jenom jestli byste byla tak ochotná a spolupracovat trošku a něco mi odpovědět na nějaký pár otázek. No, jo. Dobře. Nebyl by to problém. Ne. Tam se vás jenom tak na začátku. Sobota ráno, je sobota ráno? Ne, neděle. Neděle ráno. Tak, odkud takhle jdete v neděli ráno? Z fitka. Z fitka? Jo. Hezky, kde je to fitko? Je tady někde daleko? Jo, tady kousek vlastně naproti. Tamhle, už ho vidím. Aha, tak to máte kousek na zastávku. Tak, abych se přiznal, tak se chci zeptat, máte kluka? Máte přítele? Nemám. Nemáte přítele? Nemám. Taková krásná holka, nemá přítele? To se stává. Kolik vám je let? 24. 24 ti je? Jo. Taková mladá holka. A nemá přítele, tak s tím by se mělo něco udělat. No. Tak, zkusím to ještě jinak. Vlastně dělám si domácí videa takový. Tady to je mé první video. A jak bych to tak řekl? Já nechci být moc drzej, ale vy jste taková krásná. Okukujou tě chlapy ve fitku? No, to se stává. Přece půlka tam jich toho je, že jo. Jo.